chválil diváky za to, že jste přišli na dnešní závod, že se mu líbí, že tolik lidí přichází v takovémhle počasí podpořit závodníky na takovouhle akci, která, jak říkal on sám, je dost netradiční, ale když bude mít příležitost, bude u ní i v budoucnu. Úspěch v semifinále, český úspěch v semifinále můžeme rozhodně tak, protože dva čeští borci se představí na semifinále mezi muži. Bude to Jan Bartok, bude to Dušan Kožíšek, dva závodníci, které jsme mezi favority hlasovali. Které se nám právě teď představuje na České reprezentaci na světlo místní, na pravidelní zda, na světlo šampionátech, na mistrovství světa v roce 2007, kde Češi vybrali 8. místo, se spolu s svými partnery. Protože tady ten souboj o postup bude hodně tvrdý a hodně těžký. Dušan Kožíšek rozhodně má na to, aby se dostala na postupnou příčku, o tom není sporu, ale vemte si, kdo je proti němu s dvojkou. Teď Martin, ale tam jde hodně z ostra a jde na čelo. Muž, který si letos připsal 7. místo v davosti na světovém poháru, 9. byl Vlachty, 5. na letošním světovém šampionátu, se teď